No to bylo parádní, jako, ale to říkám úplně vážně. Jako to je bomba, že my jsme tady hráli, málo kdy hrajeme v takovýmhle úplným extrému. To se vám stane na jihu někde vlastně v Evropě, že máte takovýhle počasí. A co pak my, jako my to nemůžete nic říct, prostě to zahrajete, že je zima nebo vedro, ale ty lidi tam mají seděli, tam muselo být, já nevím, 40, prostě 45 stupňů. Ne, ale on to brácha, on a byli to úplně jako fantastický, jo. Člověk by řekl, že tam jako ani nevlezou, nebo že budou zdrhat, a byli, fakt byli skvělí. A my jsme v podstatě přidali nechtěně k tomu diskomfortu, který ten stan nabízí, že jo, je malej, těsnej, není tam moc světlo, prostě není to jako komfortní zážitek už tak. A k tomu jsme ještě přidali nějakých 45 stupňů ve stínu, jo. To. No, ale prostě ale největší sauna pro 145 lidí společná. Ale obecně, no, já to musím říct, prostě Brno má skvělou atmosféru. Jako fakt, nevím, možná lidi, co tady žijou, jim to nepřijde, ale jako, ne, no to, jako je to super tady být. Fakt, lidi jsou prostě odevřený, baví se. Tady se válej jako všude okolo, jako po trávě, to není, myslím si, všude. Možná je to Morava obecně, nevím, prostě je to tady perfektní.